Slepičky tady máme druhou noc, už tady byly. Tohle je takzvaně 5-6 statečných. Tyhle se vůbec nebojí. Ty žerou z ruky už, dva kohoutci a nějaký slepičky. Hele, už se nějaký chystají. Já jsem jim tady udělal provizorní bydlení, s tím, že takový jakoby soukromý jsem jim udělal. Tohle jsem jim dal jako piliny na hrabárnu, nahoru jsem dal bydílka, trošku plachtu, aby tam nesvítilo tolik slunce. Jako je to pro ně takový domov. Mají tady druhý žrádlo, vody dost. Tamhle jsem udělal snášku, kdyby náhodou jako se nějaká utrhla a chtěla nám dát vajíčko. No a jinak, hele, druhý kohoutek už se taky otrkal. Takže to je report, tady to je frajer. No to už jsme se rozhodli, že mu tak asi budeme říkat, protože ten se ničeho nebojí. Je zvědavý, jde to prozkoumat, prostě a je takový fintil. No a tady ty slepičky, no teda, ty jedou. Ojo. Víte, já měl vždycky z dětství spojený slepice s povinností hlavně, jo. Se smradem, protože člověk šlape v tom hnojivu, budeme tomu říkat. No a když člověk, až se to smrdí samozřejmě, to jsou prostě všechno věci, které vám vadí. Ale čím jste starší, tím vám takovýhle věci víc nevadí. A naopak hledáte tam různý plusy, hledejte. No, takže některý jsou jako větší slepičky. Ještě jim se budu muset dát jednu nádobu, kam dám jenom písek. Písek mám a oni se v tom budou popelit. Ještě dneska, jestli stihnu udělat, tak jim udělám pořádný pítku na vodu. Tak, jinak se jich prostě člověk, aby se do člověka nebáli, prostě člověk mezi nima musí bejt, aby nebyli plachý. A ví, že jim člověk něco vždycky přinese. No, tady, oni se nebojí. Kohouci jsou krásný. No, tak, no, prostě frajer je frajer, no. Další nádobu a tam jsem dal písek. A jak jsou zvědaví, jak se jde zkontrolovat, co to je. Oni ho můžou žrát, protože oni asi natrávení, jo, to se nic neděje. Ale hlavně se potom přijdou na to a budou se v tom popelit. Ale už se otrkali, jo, vidíte to, už prostě prolejzají, zobávají rajčata. Dneska naseču jednu sekačku, dám jim sem jeden koš se zeleným, uvidíme, co s tím udělají. Ale už to vypadá jako, hele, u toho kohouta se prostě drží slepice. Vy co tam obále si ty kohouti? No ne? Cupák. Cupák. Oh. Myslím si, že tady ty nádoby se jim strašně líbí, protože oni na tom můžou hezky takhle stát. Hele. Hele. A jak jdou ty ostatní? Protože jsou zvědaví. Nebo ona jde jenom prozrní? Mají radši, hele, normálně tamhle z toho růžového mi zmizelo všechno zrní, všechno sežrali. A tady z toho krmítka ne, tak to růžový mají nějak radši. Myslíte si, že jsem někam šel? No nešel, že jo, sedím a čím na ně furt. Říkám si, venku prší, volá jako padlo pár kapek. Je to televize. Prostě sleduju, no. O, hele, já se napije, zakloní hlavu dozadu. OK. No jo. A říkám, už se opráskli, některý jsou tam ještě bojácní. Slepice sice máme, ale musíme pokračovat dál, jo. Musím hlásí mrazy, nebo mrazy na nule. Musí člověk sklidit to, co je venku a připravovat se. A pokračovat tady dál s tou slepičárnou a s tím zabezpečením. Tak já jsem se rozhodl, že tady ten servisní otvor, který vlastně bude sloužit i jako okno, udělám tam čistě jenom takhle jakoby rám. Ten rám vždycky přišroubuju dvěma šroubkama. No, prostě když budu chtít vyndat hnojivo takzvaně, tak přijdu, odšroubuju 4 šroubky, vyndám rám, který ho bude třeba i bude celý prosklený, uvidíme, jak mi vyjde ten polykarbonát. A zbytek tam třeba ten umakart jenom, jo? Aby tam měli trošku soukromí. Já jsem zjistil, že oni opravdu mají rádi takovou jako polotbu, no? Na ten odpočinek.
Ale ona tam bude tma, neuvidíme. Nějaký okýnko tam nechám, určitě. Jo, takže plán je takový, že udělám teď čistě jenom obdélník, nějak ho sešroubuju, spevním, dám tam polikarbonát a zbytek umakartu nebo všude polikarbonát. S tím, že dodělám ten umakart dozadu, mám tam ještě desku. Jo, tady. Takže tam dodělám, udělám tam tu šikminu a potom budu řešit střechu. Střechu si myslím, že udělám to samý, přivezu si ještě do desku toho umakartu a vlastně slepičárna bude svým způsobem hotová. Perfektní kousek, zase je to zbytek polikarbonátu, nic nevyhodím. A je to o trošičku menší. Takže já se nějak poradím, jako menší, jako na dílku to je dost, na šířku, jo, je tam asi rozdíl 4 cm. Slepičkám jsem udělal okno a zároveň servisní otvor. Říkám, hele, momentálně jsem to fakt vyřešil tak, že tady jsem dal jeden šroubek, na druhou stranu jsem dal druhý šroubek, drží tak blázen. V budoucnu, už to mám nějak jako v hlavě, jo, ale říkám, že se to neudělá hned, neudělá se to zřejmě nikdy. Můžu samozřejmě tam udělat nějaký pant, můžu tady udělat takhle obrtlík, nebo takový ten, víte co, takový ten háček, se takhle zasekne, aby se to líp demontovalo. Hele, pro mě není problém opravdu vzít tu vrtačku, vyšroubovat ten jeden šroub, nebo ty dva šrouby a vyndat celý okno, jo, když to budu čistit, nebo se tam budu chtít kouknout. Už jsem si rovnou říkal, že bych tady dal takhle pant, to je hrozně jednoduchý, jo, tady bych dal nějaký to je jednoduchý. A tady to bych jako odevíral a tím v létě bych tam šel vlastně vzduch a krásně by se to větralo, jo, větracím otvorem. Uvidíme, uvidíme. Jaký budou problémy. Přijeli děti a druhý kohout, ne frajer, kokrha, ale jak co, ten má hlas. A ještě, že mám oba dva. No, to je jasný. Na jednoho kohouta by to bylo moc slepic, víš. Tak, přijeli děti, ale slepice se už se taky nebojí. To je ten druhý kohout, vej, Láďulo. Tak mu to dej, on to musí vidět, že to máš, to prostě to je natažený. Ale Láďula. Všude jsme jim dali piliny. Říkal jsem si, hele, slepice tady budou třeba půl roku, jo. No a tak on to vysypal, no do prči, to nevadí, nic to sežerou. Vy jste viděli, jak to vypadá se žrádlem, jo. Přinesli jsme tam nějaký zbytky z domova, takže Bibina přijde, něco si vyloví. Jo, slepicím. Musím to nutně sežrat. A když to nesežere, tak jim to odnese a zahrabe.
Prostě na ně strašně žádlí. Koukejte na to, jak by mě najednou chutná. No, jinak slepice si oblíbily papriky, takže tam ozobávají všechno zelený. No, oni už ty papriky nemají, kromě těch feferonek. Ty feferonky ještě dneska nechám za úkol odrbat, protože je to škoda. Ale jak je tam plný rujou. No, tady jsem naházel nějaký melouny, takový ty věci. No jo, neboj. Hele, jak tady, jak si tady dávají do paprik. No, je to radost. Přivezl jsem slepici zase nějaký zbytek z domova. A hodil jsem mi to do toho fialového randliku, nebo co to je. A ona je vždycky nějaká meme z toho kousek. A v ostatní hrozně pronásleduju, protože má něco novýho, dobrýho. Úplně se tady nad tím bavím, ale to je bacháš. To zase, a ona bude zdrhat, normálně fakt zdrhá, oni honí. Úplně si to závidí, hele jo. Někdo něco sebere a úplně všechny se seběhnou, co tam máš, ukáž, dej mi to taky, dej mi kus, ty máš to lepší. Ale že tam toho mají místu, to jim vůbec je úplně jedno. Máme tady další den se slepičárnou. Včera jsem něco tady udělal, ale víceméně, hele, život není jenom o práci. Jo, nějakým způsobem se to stihne dodělat. Takže já tady prostě furt koukám na tu televizi, to myslím jako na ty slepice. Prostě to je fakt, já sám sednu a koukám na ně třeba 10 minut. Je to strašná sranda. Mě by to nikdy nenapadlo, že já budu koukat na slepice, no. No, zatím žádný vajíčko od včerejška nepřibylo. Včera dali 3 vajíčka, dneska žádný. Tak uvidíme. No. Co chci dneska dělat se slepičárnou? Včera jsem to prakticky, já nechci říct, že dodělal, ale hele, potřebuji vytáhnout tu slepičárnu ven. Udělám tam bydla a teď nevím, jestli 2 nebo 3, spíš 3. Možná něco udělám se střechou a rád bych to natřel. S tím, že já ve finiši chci, aby ta slepičárna byla venku a vlastně jenom vchod z té slepičárny koukal do toho oplocenýho, já tady to ještě oplotím a on bude koukat do toho oplocenýho prostoru. Bibina prostě si řekla, že jim to všechno sežere. Takže ne to, že jim dáme žere zbytky, ale ona jim tady žere i to zdrní. Ach jo. A jak jí to chutná? No, Bibinko, je to dobrý. Je to dobrý, co? No jo, no. Ona byla prakticky jedináček a teď tady má 17 konkurencí, no. Je to tak, no. Slepici ji necháme v klidu. Vešli jsme s Bibinou a prostě, hele, slepice okamžitě nálet, jo. Prostě, co jsme to tam dosypali, že to tomu sobě tak chutnalo, hele. No. Ach jo, ty zvířata, to je. No prostě to má nějaký základní půdy a hotovo, nic neřeší. We'll be right back.
A já nevím, co se stalo, jako jo. Včera udělali na chlup to samý. V půl druhý. Normálně si jdou dát šlofíka. Vypinuj, paní. Jako nevylezou si na bdílka, tak se tak se přimačknou. A prostě si půl hodinky pospí. A myslím si, že potom přijde čas na snášení vajíček. No, takže musíme jako... Že nalezou na bdílka mě jako docela štvé, no. No, oni se to naučí. Připravil jsem si bdílka. Hledal jsem chvilku, nehledal jsem tam třeba půl dne, někde na netu, jaký má mít rozměr. Nikdo to nikde neříká víceméně, viděl jsem, jak to člověk, týpek dělal ze střešních hlatí. Já, co jsem vypozoroval, tak prostě oni tam mají rádi obyčejný prkno a krásně na něm jakoby sedí. Tak si myslím, že jenom jsem tady tomu takhle srazil hrany a tady podle mě to nezajímá, protože tam ty pařádky nebudou, že? No a kolik to je? Je to z obyčejného prkna, takže to je 2,5 na třeba na 3 cm, něco takového. No, když se na to kouknem, 2,5 na, jo, 3 cm. No a to jim tam dám jako bydýlka. Nevím, jestli to mám ještě ohranit celý nebo ne. A jako proč. No, nebo jim to ohraním. Uvidím, jak se bude chtít. No a to jsem takom prásknu. Dám tam teda asi 3, ale musím, já, oni to používají jako žebřík, jo. Oni potom lezou jako z jednoho bydýlka na druhý, na třetí. Takže je dám stupňovité od sebe, ale musím to udělat tak, aby jakoby nekadili do té snášky toho, těch vajec. Tam je určitě asi šikmo, někdo to doporučuje, že mají být nějaký slepice vejš, někdo to nedoporučuje, že mají být všichni stejně vysoko. Nevím, mně to je jedno. Já si myslím, že když je smečka, tak je úplně normální. A jak je to, lidi to mají taky, že jo, že je tam hierarchie prostě. Tak zvířata to mají taky. Takže to udělám asi stupňovitý. A teď on to tam nějak jako přichytit, to bude sranda na ten plech. Asi tak půl hodinky, 3/4 hodinky, prostě všechny slepice si dali chrupku. Teď z ničeho nic vstali. Obrovský hlad, obrovská žízeň, jo. A myslím si, že přijde snášení vajec. Co já jdu dělat na slepičárně? Vytáhl jsem tady barvy, hele, zpracuju zase ty barvy, které tady mám. Jo, takže použiju nějakou zelenou, co mi zbyla z toho natírání toho skleníku. A plus jsem si přitahl takovou stříbro-bílou, kterou jsem koupil ve slevě, mám tady dvě plechovky, takže tím to natřu, prostě hotovo, tečka. Jo? Budu to tam mít krásný, ale budu se samozřejmě snažit, aby zeď byla jednotná, jo, pro ty slepice. No a jo, bydýlka, jak jsem udělal bydýlka, takže se koukejte, takhle jsem sem dal normálně fošny a do těch padnou tady ty bydýlka úplně přesně. Rozhodl jsem se, že tam dám 2, z toho důvodu, že jsem si řekl, když tam dám 3, tak oni budou kadit tamhle, anebo prostě se budou kadit na sebe. Hele, 2, já myslím, že je bez problému, se když se zmačknou, tak se sem vyjde 20 slepic. Takže tohle bude úplně v klidu. Když se jim to nebude líbit, tak ať si spí v kuchyni, nebo oni se někde vyspí, jo, to jako neřeším. Teď potřebuji, odrátoval jsem to kartáčem, co šlo, a říkám, mám tady takovouhle hustou barvu, no, jdeme na ní. Matli, matli. Takhle se takzvaně vytváří jedinečná barva. Thank you.
Pěkně vítám. Máme tady 22. října, takže už konec října. Dokončuju, nebo budu se snažit dneska dokončit tu slepičárnu tak, abych mohl už jí dát víceméně na nějaké místo a začít řešit zabezpečení proti těm dravcům. O co jde? Hele, slepičárna je víceméně připravená. Jo, má bydýlka, kukaně, tady máme tu přední servisní okno a zároveň z toho bude i vchod budoucnu. Natřel jsem to takhle na nějakou barvu. To jsem prostě měl, je to nějaký, tahle barva se používá na takový ty vrata, ty průmyslový do garáží a tak. Já jsem je koupil loni nebo předloni v Lidlu, měli to zlevněný na stovku, na plechovku a fakt jsou dobrý ty barvy, no. Takže čekám, jestli je někdy zlevní nebo nezlevní znovu. Oni je tam mají, asi 160 korun, to už mi přijde relativně dost. Takže čekám, no, prostě čekáček. No, tady mám připravený nějak to vybírání těch vajec. Samozřejmě hodně vajec, jo, s tím, že tady ještě udělám tu polici, jak jsem říkal, v nějakým díle, nevím, jestli to tam bude v tom díle, takže tady mám naplánovou prostě polici. Ale musím udělat tomu střechu. Já jsem si myslel, že to bude pod střechou, ale potom jsem se takhle trošku zase rozmyslel a musím to udělat střechu. Na tu střechu použiju čistě tady ten solo, co jsem si přivez, a nějakou jednoduchou konstrukci. Nevím, jestli to ještě zateplím zevnitř. Možná, že jo, možná, že ne, to přesně uvidím, je to kousek izolace a standardy tam vždycky dodám. Já teď to chci nějakým způsobem tu slepičárnu uzavřít, jo, abych mohl to tady mít a už to měl připravený, jo, a s tím, že asi to nechám slepicím už potom otevřený, aby se tam zvykali. Jo. Plán je prostě jednoduchý. Slepice v tom budou spát i v zimě v těch největších mrazech, co jim asi zbyde, s tím, že jim tam asi... Nechci říkat, jo, ale zřejmě jim tam dám termostat, mám tady kousek elektriku, hold to do nich budu muset vrazit, dám jim tam takovou tu teplnou žárovku nebo nějaký mini přímotop a když to padne nějaký velký mrazy nebo něco takového, tak slepičky tam budou mít teploučko nebo poměrně teploučko, třeba na 10 stupňů, jo, jim to budou ohřívat. Je to zaizolovaný perfektně, ty panely jsou v klidu, nebojím se toho, že by to stalo nějaký ranec. A no, prostě musí se to tak udělat. Dneska je v plánu teda nějakým způsobem dát dohromady střechu a na tu střechu použiju zase jako střešní krytinu tu plachtu. Tečka. No a přijde potom jaro, nějaký třeba duben, přijedu, naberu slepičárnu, odvezu ji někam, kde si připravím nějakou konstrukci, kde to budu mít oplocený, připravený pro slepičky. A oni budou vyžírat někde jinde, jo? A zase to přemístím a takhle to plánuju, že slepice prostě nebudou na jednom místě. Furt. Snad. Uvidíme. Jdeme dělat, protože jinak zase bude video jedno takový povídací. Musím strašně pochválit ten stůl. Ten stůl je prostě boží. Jo? Co jinýho říct? Je to masivní, pevný, nezničitelný, ale akorát je to těžký. Ale já na to můžu tady mlátit cokoliv, bourat čuníka, řezat, šmykat, cokoliv a prostě stůl se nehne, jo. Takže stůl jako byla bezvadná koupě, když se tady koukněte, kde jsem ho sehnal. Bina tam má 100% myš. Ale tamhle je, ona je úplně blbá, ona ji nevidí. Vidíte, tady napravo je. Bibino, tady. No, už jí má.
Tak zase máme myšku v živém přenosu. Ojo, lovec. No jo. No jo. Tak tahle už nic nesežere. A už ji nechá bejt. 20 vteřin, hotovo. Tím, že jsem udělal střechu, tak vím, že slepičárna je vlastně připravená víceméně k provozu s tím, že mi opravdu stačí. Musím si rozmyslet, kde vyříznu v tom polykarbonátu ten vchod, potom z toho dám stupačky jako chodníček. Jo. Tady zezadu potřebuji ještě dořešit ten pant. Nevím, asi ho udělám opravdu látkový. Uvidím, neříkám, že to tak udělám. Uvidí se. Střecha je takhle primitivní, stačí, jo. Jde o to, že ta střecha jde sundat. Já opravdu potřebuju tu slepičárnu víceméně lehkou, abych byl schopný ji stěhovat, jo? Takže tady sundat. Tady, se kouknete, tak je normálně fuka. Nevadí mi tam a teďkon v zimě asi to zaizoluju. Jo? Protože přece jenom tudy bude unikat strašně tepla, teplo jde nahoru takzvaně. Takže to zaizoluju, aby tam nemrzly. Ale v létě tu škýru více mi obnovím a bude to takový přirozená ventilace. Je to taková šířka ventilace, že tudy tam nevleze kuna nebo tchoř nebo takovýhle potvory, ale přitom to bude větrat. Díky mé úžasné nepřesnosti to prostě bude super. Takže tak, hele, kolik to stálo? Viděli jste sami, že jsem to udělal ze zbytků a použil jsem se na to jenom co jsem kupoval, nějakou tu tyč, já nevím, třeba plácnu. Zase to je těžký barvy, no, jako mám nakoupený, no, já nevím, no, já vidím třeba, že to stálo 1000 korun, co bych dokupoval, a ty desky, hele, ty purpanely, kdybych je kupoval nový, tak bych je na to nedal. Jo, je to jednoduchý, oni jsou dost drahý. Jsou asi 500 Kč metr čtvereční, jo, toho podpanelu. Ale tak když jsem ho měl a vlastně ta jedna deska mě vyšla třeba na 200, na 150 Kč. Takže já když to spočtu, tak mě to vyšlo nákladově do 1000 Kč, ta slepičárna. A samozřejmě je docela dost práce, ale já nemám nějak problémy tady u toho trávit čas. Tak jo, jako chce to nějaký dodělky ještě. A mě tady to zatím stačí, uvidíme, jak se to osvědčí. Zda to bude fungovat dobře. Já myslím, že proč by to nefungovalo, nedělal bych ze slepičárny zase nějaký kosmický bydlení. Ty slepice jsou víceméně bordelářské a skromné, takže to jsou super šikovní holky. Takže tak, hele, takže to je nějaký asi poslední ze slepičárny, určitě bude nějaký vylepšení, ale to už bude poběží nějak jako v běhu. Takže teď já už, co tady potřebuji udělat jako dalšího, tady potřebuju
dát nějaký tohle pletivo, to jsem se rozhodl, že jsem tam tyhle modré kostky. Oni mají teda obrovský díry, že by tady prolezl i slon, takže já to ještě potahnu s králičím pletivem. Takže já to tady takhle, jo, takhle udělám takovou jakoby stěnu, tu potahnu králičím pletivem, možná i igelitem, aby to trochu izolovalo, a tu slepičárnu jsem takhle přimláznu a oni budou vylejzat. Uvidíme, samozřejmě to bude. Já vždycky znám, že potom to ještě 10krát můžu změnit. Takže tak, tímto se loučím ze slepičárny, kdy tady to je nějaký den XXXXXXX, fakt jako dost dní, ale na druhou stranu jsem tu slepičárnu jako dělal třeba jenom hodinku. Zase mě to moc nebavilo upřímně jí dělat, jo, tu slepičárnu, takže jsem jí dělal dlouho. I jsem radši šel vorat, než bych dělal slepičárnu, ale říkám, musí se to dodělat, protože za chvilku mi přijde nějaká jiná práce a ať tady to je hotový a já si můžu buď flákat, odpočinout, anebo hned zase vytomat něco jiného. Takže, slepicím zdar, vajíčkům zdar, krmení. Budem určitě si vyrábět svoje krmení, už jsem nad tím přemýšlel, takže tomu i jakoby přizpůsobím svý pestování na příští rok, aby slepičky snášely vejce velikosti dinosaura, nebo už teda si aspoň nějaký takový velký. Takže tak, a budu moct říkat, že budou domácí ty vajíčka, jo. My jsme vlastně ty slepice dostali z farby, kde normálně krmili směsí. Ta směs je asi jako by nad průměrem, co se týká kvality, ale je to prostě směs. Já jsem studoval, co ta směs obsahuje, a ona svým způsobem nic špatného neobsahuje. Jo. Je tam pšenice, zase jsou tam nějaký, je tam další obilí, kukuřice, jsou tam nějaký mastné věci, jsou tam vitamíny a tak dále. Takže vlastně, jak bych to řekl, ta slepice v té krmné směsi dostává naprosto přesně to, co potřebuje, aby snášela vajíčka, které jsou velký, které mají dobrou skořápku. Jo? A takže tohle jsou ty vajíčka, kterými si kupujeme v obchodě. Takže nechci nějak obhajovat ty vajíčka z toho obchodu, ale jako zase nějaký extra špatný věci nejíme. Uvědomte si, že kdyby neexistovala tahle průmyslová výroba, tak půlka Evropy by neměla co do huby. Jo? Možná, že půlka světa. Takže zase to tak nehejtím, klidně si koupím vajíčka z obchodu, nějak to neřeším, nějak jsme to neřešili předtím. Co nám taky, co jako člověku jako jinýho zbyde. Bez vajíček se taky neuvaří, je to jako cibule. Máte cibuli a vajíčka, a potom mouka. Co, postavíme si mlejn nějaký na mlouku, co? Než vypestujeme mobily a pak jsme udělali nějaký mlejn. To jako není problém, jo? Tak jo. Takže tak, no víte to, kam se dostaneme vlejček. No to je jedno. Takže si chci tu směs nějakým způsobem vyrábět. Pšenice se sežene snadno, buď si ji vypěstuju, nebo ji koupím. Kukuřice, buď si ji vypěstuju, nebo si ji koupím. Slunečnice, buď si ji koupím. Jo, rozumíte. To je to legrace. Takže se povídám, je to možný? Tak jo, zatím.